To video bylo digitálně upraveno za účelem pobavení diváků. Nejedná se o vzdělávací materiál a nemá za cíl poskytovat dopravní rady ani nabádat k nezodpovědnému řízení. Video má sloužit jako ilustrace možných situací, které mohou nastat v dopravě, s důrazem na jejich zábavný charakter. Veškeré zobrazené scénáře jsou zpracovány s uměleckým nadhledem a nemají odrážet skutečné chování na silnici. Doporučujeme proto vnímat obsah s rezervou a dodržovat bezpečnostní zásady v reálném provozu. Ne. Jede tam.